Milí diváci, vítejte u dalšího dílu Talk Show. Jsme moc rádi, že jste tu opět s námi. A tentokrát je mým hostem člověk, kterého mám moc rád. Nejen jako fotografa, to, čemu se věnuje, ale i jako člověka. To pochopíte dneska. Proč? Protože je opravdu dobrý člověk. A stejně tak je dobrý fotograf. Vy ho znáte z plesů, z firemních akcí, znáte jeho fotky, znáte jeho tvorbu, která se vám třeba líbí, ale neznáte ho jako člověka. Nevíte, co se za tou slupkou toho chlapíka s kloboukem skrývá. Mým dnešním hostem je Kuba Misík. Kubo, ahoj. Čau. Čau. Co, děkuju za úvod. Čau. Díky, že jsi přišel k sobě. Ano. Do ateliéru. Byla to dlouhá cesta tamhle 2 metry od počítače. Takže to je vlastně, ty jsi tady dvakrát. Jo, takže jo. Jakub Misík a... Akorát už mě nezbyly peníze na Ačko, takže... je to ale fakt vtipný. Fakt to vypadá spíš jak Jakub Misík v pornografii než v fotografii, ale... Tak dělali se tady zvláštní věci, no, občas. Některé projekty jsou prostě silnější než jiný, no. Mluvíš konkrétně o té tajce, která tady byla naposledy, ta byla silnější? Tajka byla dobrá, ale ne, jsou tak... tady samozřejmě jiný. Dobře, tak to třeba pak jako nakousnem, nemusí to být zase úplná... Já bych to nenakousoval. To... Dobře, nemusí to být úplná 13. komnata. Jako... Nemusíme se dostávat do těch jako hlubinných nepříjemných témat. Dobře. Každý nějak začínal, ve focení se není snadný prosadit, takže je jasný, že Kuba samozřejmě začínal asi od píky. Ano. To chtěl slyšet, to je taková rozvitá odpověď. Ano. Říkám, Kubo, hlavně neměj trému. Jo, já se klepu, ty vole. Slyš, máš trému? Ale docela jo, je, že tady nejsou žádný ty lidi, teď na mě kouká ten foťák, víš, nebo kam mám koukat, nebo co, no ta jeden tady. Počkej, foťák, to je tvůj nejlepší kamarád. Jo, právě, ale z druhé strany, víš, jakože. Je to nezvyk, no, je to nezvyk, mám radši, když jsem, jakoby, za ním a ty lidi jsou nervní, ne já. Ne, počkej, ale s tebou lidi nikdy nervní nejsou, to můžu říct, protože jsem s tebou fotil párkrát, měl jsem to štěstí a ty máš takový zvláštní dar toho, že ty vlastně toho člověka dokážeš uklidnit takovým způsobem. Já to nechápu, jak to děláš, možná je to ta tvoje pozitivní energie, ale ty prostě, já jsem vždycky měl pocit, jak kdybych byl prostě Johnny Depp. V tu chvíli, víš, ty jsi mě tak dokázal psychicky naladit, jako, já jsem se styděl, jako, protože jsem nevěděl, nevíš, nejsi model, takže nevíš, jak se máš tvářit, jak se máš netvářit. A Kuba ti dokáže hodit na takovou vlnu, že najednou si fakt připadá, že když jsi ta top hvězda, a ať uděláš cokoliv, tak je to dobrý a vypadá to dobře. Tohle děláš jak? Hele, je nějaká technika? Moc jsem rád, že to tady to říkáš, protože fakt mi jako na tomhle záleží. A... Vím, že focení pro spoustu lidí jako nemusí být nic jako příjemného, hlavně teda pro chlapy většinou. A vím to i jakoby z vlastní zkušenosti, když třeba já jsem byl jako focený, tak prostě necítím se před tím foťákem tak dobře. A proto si myslím, že jedním z úkolů fotografa je právě toho člověka dostat do té pohody, uvolnit ho. A dělám to spíš tak, že já jako jsem takový hodně, bych řekl, člověk otevřený, takže s hodně lidma se spíš tykám, než vykám. Mám radši, aby to bylo víc takový friendly. A trošku se jakoby s tím člověkem, i když to je dost často rychlost, tak se s ním trošku jakoby zkamarádit a prostě dostat se na stejnou jakoby úroveň. I když to je třeba nějaký manažer nějaký velký firmy, je to prostě jakoby lepší. A já jsem trošku takový jakoby v tomto možná i drzej, nebo jak to říct, prostě nedržím takovou tu etiketu, že já dost často prostě si s těma lidma tykám, ani si to jako neuvědomuji, že to jsou třeba lidi, kterým bych jako tykat asi úplně jako neměl. A většinou to zafunguje úplně v pohodě a ty lidi mi začnou taky tykat a úplně v klidu. A je to takový prostě, prolomí to ty ledy. A uvolníš jen dostatečně na to, aby pak jako ty fotky byly dobrý. Tak. Jo, samozřejmě těch fotek je vždycky potřeba udělat hodně, takže ne vždycky vyjde každý nápad, který tě napadne, ale když těch fotek uděláš jakoby hodně, tak pak máš samozřejmě z čeho vybírat a vždycky tam jako něco dopadne, kde se ten člověk, kde prostě se protne ta tvoje myšlenka s tím, jaký je ten člověk a jak se postaví, jak se zatváří, vždycky tam prostě tady ten moment je, takže to pak vyjde. Ale samozřejmě spousta z těch věcí se tolik nepovede. Mm-hmm. Zajímá mě to, jak jako fotograf, protože já vím, když jsem začínal třeba moderovat,
tak tam je to ryze o tom, že musíš jako mít ty akce a učíš se to až tam. Neexistuje žádný kroužek pro moderátory nebo něco takového. Nedá se to moc trénovat. Jak tohle to si měl ty, když jsi začínal, kde ses to učil? Tak já jsem vlastně, když bych mohl začít jako od začátku, já jsem... Pokud možno, Kubo. Dobře, vezmu to od začátku. Já jsem jako nikdy k focení jako nějak neinklinoval. Mě to vlastně dost jako nezajímalo. Já jsem měl, když jsem byl na základce, tak já jsem měl takovou tu cihlovou Nokia a tam byl ten foťák, co měl nějakých těch 640 pixelů. Ty logo. A to mě stačilo, víš, jako si na to fotit a tak. A můj táta jako fotil, tak ten se mě k tomu jako snažil nějak jako přivíst, ale mě to prostě jako nepumpovalo. No a pak jsem přišel na Gimpl. No a na Gimplu jsem se jednou šel fotit nějaký koncert s tátou a on mě tu zrcadlovku půjčil a já jsem zjistil, že mě to vlastně docela baví. Hmm. Tak jsem si řekl, jako, že bych se v tom jako mohl jako začít trošku vzdělávat. A přihlásil jsem se na Zušku tady v Hradci, na základní uměleckou školu Střezina, kde byl nebo je stále obor digitální fotografie. A jsem dělal reklamu. Tak, přesně, tak naučili mě toho spoustu, takže pan Slavíček byl výborný, pan učitel. Tak... toho znám. Znáš pana Slavíčka? Jo, no tak kdo by ho neznal. No tak jasně, tak jsi taky odrodilec. Já jsem taky ne odrodilec, ale... Odkojenec, no. Takže tam no chodil... takže vlastně tam jsem se jako ošahal spoustu těch, jak to říct, fotografických oborů. Jste tam chodili oborů. S panem Slavíčkem ošahávat, jsi se zapumpoval. Tak hele, já jsem samozřejmě chodil na Gimpl, jo. To kdo z vás jako vy zná gymnázium? Kdo z vás to má? Ne. Hele, kdo z vás chodil na Gimpl, tak většinou jako na tom Gimplu je těch kluků míň. Máš tam spolužačky. Aha. A ty jako puberťák samozřejmě si řekneš, že vlastně by tě možná bavilo fotit ty holky třeba jako. Jsou tam taky holky. No tak prostě začneš fotit ty spolužačky, teď ti to začne motivovat, že prostě jim se to třeba líbí, když ty fotky teďka, samozřejmě, když se na to podíváš po 10-11 letech, tak ty fotky stály za prd, že jo. Fotil jsi je na ten telefon? Ne, to už jsem právě jako začínal s tou zrcadlovkou, víš. Pěkný spolužačky. Jo, takže spolužačky takhle, a to mě jako bavilo hodně, no No počkej, a fotil jsi je nějak jako hnedka, to já na Gimplu asi obyčejný fotky, to nebyly žádný jako... No jasně, obyčejný. Slíkačky. Ne, slíkačky tam... Jako možná tam nějaký slíkačky byly, ale ale nebylo to na denní bázi. Jasně, tak na denní bázi bys to ještě chtěl. No ne, to vůbec, že jo. To... No, takže... zajímavý je, že v tom jakoby teďka pokračuješ, protože vlastně furt fotíš gymplačky a středoškolačky. Vlastně jo, ale už trošku... Tvojí přítelkyni. Ahoj Teresko, on si dělá legraci samozřejmě. Počkej, jak si dělám legraci? Ne, fotíš plesy? Jo, fotím plesy, ano. Já vím, že to, já jsem věděl, že samozřejmě tady tím oslým můstkem se tam jako chceš přesunout, že jo. Jako prase oslým. Ale... Ano, jako plesy fotím, už samozřejmě trošku míň, než to bylo jako před lety, když jsem byl schopný obět třeba 20 plesů, tak teďka už jich obědu třeba, nevím, 10. Já jsem si řekl, že tentokrát bych byl jako Martin Veselovský, že bych byl takový ten vážný moderátor, takže proč? Proč fotíš míň plesů než dřív? No, je to asi z toho důvodu, že už mě to třeba tolik nenaplňuje jako dřív. Nenaplňuje, protože aha. Už seš... Já jsem se dlouho cítil tak jako, že jsem pořád jako ten gimplák a pořád jako jo, kámo, dobrý, všechno, víš co. A byl si s těma lidma jako tak jako jim blízko. No a oni ti pak začnou v jeden moment vykat. A ty jako ještě třeba 2-3 roky jako jo, kámo, dobrý. Jenomže pak ti pořád, jo, pak ti ty lidi vykají a ty na ně, kámo, dobrý, jo, a oni ti vykají pořád. A pak už si jako uvědomí, že vlastně už ti není těch 17, 18, jo, a už jak seš starší, tak najednou už na ty plesy ani nechodí ty tví jako kamarádi, ty vrstevníci, který jsi znal, se kterými si tam jakoby ten čas třeba na tom plese taky jako mohl strávit. A najednou vlastně si uvědomí, že prostě jste jakoby jinde a mě už pak i docela jakoby jsem si začal uvědomovat,
že když třeba seš v tom malém sále Faldisu a jdeš mezi těma lidma, tam je vždycky kotel lidí, že jo, a neseš si ten foťák na, na rameni druhé, jo, a oni takhle na tebe, hej, vyfoť mě, vole, jo, a už je to takový, jakože, už se bojím o ten foťák, jo, jestli mi to někdo nepolije pivem a takhle, a už to je, není taková party, jako to bývalo. Trošičku si dospěl. Nevím, asi dětko a tím, no. No, no, my jsme furt jenom u těch plesů zatím, ale zajímá mě, jak je teda to spektrum té tvojí práce, co všechno děláš? Tak, co se týče fotografické práce, tak já se věnuju. No počkej. Napíšiš ještě nějaký jiný služby. No, tak... Je jasný, že neděláš jenom plesy. Jo. Je to tak? Je to tak. Je to tak. Tak co děláš kromě plesů? A tak kromě plesů ještě fotím samozřejmě i další odvětví fotografie, fotím svatby hodně, to mě baví, fotím portréty lidí i rodin, teda lidí, no tak jako jednotlivců, to jsem chtěl říct, a rodin, tyvo, jsem se do toho zamotal. V pohodě. No a... svatby, portréty. Svatby, portréty, reklamy. Na co reklamy? Třeba? Třeba pro Tesco jsme fotili, já nevím, když jdeš do Teska, tak byly takový náborový kampaně, že prostě, já nevím, scháněli na kuchaře pekaře, tak prostě se vyfotil pekař, jak to, jak prostě nese housky třeba a dalo se to na banér a to pak bylo prostě po Teskách v různých zemích Evropy a takhle. Hustý, takže celo mezinárodní misí. To bylo mezinárodní. Mezinárodní Kuba misí. To byla dobrá práce, to mě bavilo. Hele, to jsem se tě, řekni divákům, jak my dva jsme se poznali. Strašně zajímavý. Ne, no. Takhle, neříkej. Ne, tak asi oficiální verzi, že jo. Pokud možno. A tak ta první byla taky to, oficiální. Ano, ale já myslím, že by ti to demonetizovali, to video, takže... Demonetizovali na YouTube, že jo. Aha, jo, no tak určitě. No. Jak jistě všichni víte, tak víte, krom toho, že je výborný moderátor a, to dělá furt, to. A bavič, ach, jo. Tak je i herec. To ještě bude pokračovat, jo? Ne, já jsem nechtěl o tom pornu mluvit, takže vrátíme se k tomu normálnímu herectví. A tam jsme se seznámili s Kubou těsně předtím. Je to tak, každý nějak začínal. Ano, byly to tvrdý začátky, ale hezký. Ale je to. To, o čem jsem chtěl mluvit, tak bylo vlastně to, že my jsme se seznámili v divadle. Já nejsem herec, ale někdo mě tehdy oslovil, abych hrál v divadle. A shodou okolností... Multitalent. Jo, multitalent. A shodou okolností tam byl i Vítek, kterýmu tehdy bylo tak 15. Kolik ti bylo? Jo, ale jo, vlastně možná tenkrát mi bylo tolik. No. 15, no. No a tam samozřejmě bylo hnedka jasný, že to je prostě borec, takže tak jsme se seznámili, no. Je ti mohlo být jasný, že jsem borec, když jsem hrál postavu, kde jsem neřekl ani slovo za celý představení. No právě, v tom to je. On to... Ty říkal, to je takový autista, že s tím se musím seznámit. Ne, tak Vítek to prostě umí podat i beze slov, že jo. Děkuju. Jo, jo. Já jsem tam hrál pod pantofláka a zkuste si tím, co v tom představení hrál Kuba. Co v tom představení mohl fotograf Kuba Misík tak hrát? Čekáme. Ano, je to velmi překvapivý, hrál tam fotografa. Ano, hrál jsem fotografa, ano. Ale výborně. Hele, výborně, já jsem to měl, jednu větu jsem tam měl. No. Ale takovou složitou. Je? Složitou a to trvalo to 3 měsíce, než jsem se ji naučil. A pak jsem to na premiéře stejně zkazil. Víš, o čem já jsem ještě to chtěl mluvit? Já jsem chtěl mluvit... o tom, že říkal jsi, že fotíš svatby. To mě zajímá, na těch svatbách to je přeci jenom jako, to je hlavně veselice, takže tam je to prostě tak, že ty lidi si s tebou, asi tě zvou na panáka, ne? Chtějí s tebou i zapařit prostě. Jo. Hele, ty svatby, já je mám hrozně rád, to je asi můj nejoblíbenější obor fotografie, když třeba některý fotografové to takhle nemají, fotí to jenom kvůli tomu, že prostě jsou z toho nějaký peníze, ale třeba ten obor je nebaví. Tak mě to právě strašně baví. Ty jsi ten party, ty. Jo, a já třeba na těch svatbách jako nepiju. Vůbec? Vůbec. Maximálně, když to je nějaká jako svatba nějakého kamaráda, tak jako jasně. Jo, ale jinak jako ne. Nenecháš se přemluvit? Jedu autem, takže se nenechám přemluvit.
Ale vždycky se najde, že vždycky se tam najde někdo, kdo tě jako tam tahá, tak pojď, zůstaň s náma ještě. Máme toho panáka, tak tady přespíš, ne, a takhle. Ale jezdíš domů. Ale jezdím domů, no. A ty svatby, říkám, jsou fakt jako dobrý v tom, že všichni mají dobrou náladu, smějou se na tebe. Já jsem třeba jako takový jako hodně pozitivní člověk, mám rád pozitivno. Tak prostě, ještě, hele, daj ti najíst, daj ti napít. Zaplatit ti za to prostě, je to super. A pak na tom je to nejlepší, když jim předáváš ty fotky a oni ti děkujou, že se jim to jako líbí. No tak když už chápu, proč jako během svý 15-letý cesty k herectví prostě nejseš vyhladovělý, tak ty objíždíš svatby. Jo, tam dostaneš tu svíčku v pátek a v sobotu, takže vlastně 8x do měsíce a svíčkou nemůžu ani cítit, už si to na svatbu nedávejte, vy kdo plánujete svatbu. Kdybyste někdo chtěli vyfotit svatbu od Kuby Misíka, tak si nedávejte svíčkovou jako hlavní. Ne, já to samozřejmě zvládnu. Jako. Já jsem odborník na tu svíčku, takže vám dám pak recenzi. Jo, jo. Mm. No ale ještě jsem se tě chtěl zeptat. Počkej, musíme říct, že chodíme do toho společného baru a potom vždycky, když prostě odcházíme z toho baru a odcházíme, to říkám všem lidem, který prostě potkávám, když se bavím o tobě, tak jim říkám, co mi děláš, když odcházíme trošku opilí jako z těch barů a v tom kopečku potkáváme lidi. Většinou my jdeme na kebab třeba, jdeme si dát kebab, ale Kubovi to dělá dobře, potom líp se myslí. Je to blízkost toho. Je to asi tady jako od stolu to má sem. A vždycky přijdeme do toho kebabu a Kuba prostě řekne něco ve stylu, teď tam jsou nějaký dvě paní a Kuba řekne, dámy, nechci vás rušit. U tohoto krásného rozjímání při dnešní noci, ale možná nevíte, kdo to je, ale tohle. Je jeden z nejlepších moderátorů ve střední Evropě. To je Vítek Martinec z Talk Show Vítka Martince. A v tu chvíli já dělám prostě, že tam nejsem a úplně se propadám. Je to taková dobrá reklama, no. Je to strašná. Takový to, co člověku prostě udělá radost takhle. Ale teďka ti to můžu vrátit, protože dámy a pánové, tohle je Kuba Misíka. My jsme dneska v ateliéru Kuby Misíka. To jsi mě to teda natřelo, ale dobrý. Ano, ano. Teď by potom měl hodit vajíčka prostě. Ježiš, to bych šel, ty vole. To by si šel i od sebe. Už šel od sebe, ty. Už bych sem nikdy nevlez, ty vole. Nestalo se ti někdy nějaký takový jako trošku fopa nebo nějaký přišlap? Nemusí to být jenom svatba. Nějaký takový trošku trapas. Prostě. Hele, určitě, jako trapasů se mi určitě z toho hodně. Víš, jako že jsi třeba fotil, jsi myslel, že fotíš šéfa a fotil si nějakýho jenom zaměstnance. Jo, tak jako hele, tady tohleto se mi stalo, když jsem fotil svatbu, bylo to vlastně tady v Hradci na náměstí u Špuláků, že jo, tak tam to už je díl, já jsem s těma lidma se ani předtím jako pořádně jako neviděl a prostě jsem tam přijel jenom třeba půl hodinky před tím smluveným časem. V Medjouru. Tehdy asi v oktávce spíš. A tak jsem, že jo, teď jsem tam viděl ty svatebčany, tak je fotím, ty logo, fotím. No a pak jako, na mě tak jako divně koukali. A si říkám, ty logo, co je? Tak jsem šel za tou jako nevěstou a říkám teda, že ahoj, já jsem Kuba, tak jsem tady na to focení. A bylo mi divný, že už má ten prstýnek a tak. Pak mi došlo, že vlastně asi ty logo, to je asi úplně jiná svatba, která tam byla předtím a o 5 minut později přijela ta moje. Jako fakt, jsi si splet svatby. Koukali divně, ne, co to je za magora, babička si jenom říkala, co to je za plázna. Prostě fotil jsem úplně cizí lidi. Tak takhle ty získáváš ty kšefty, ty vole, Kuba Misík chodí po náměstí a chodí náhodný svatby a kolem jdoucí. Pokud ho potkáte, utíkejte. Je to tak, no. Prostě občas se to stane, no. Kubo, díky moc, že jsi přišel, byl mým hostem. Děkuji za pozvání, Vítku. Nemáš vůbec za to, vůbec si nemusel mít tremu, byl jsi absolutně skvělej. A věřím tomu, že už teďka si všichni kupují ty balíčky. Až to nějaký budou. Měj se hezky, ať se ti daří a budu ti fandit stejně tak, jako jsem ti fandil do teď. Děkuji, Vítku, já tobě taky. Ať se ti daří, chlape. Taky. Čau.